Prasíkovská prostě otázka, že jo, ale... Já myslím, že jak se říkáte, tak si to alespoň trochu připlivuje pravdě. To přání. A přání je ucem. Přátelé, bylo to tady před nedávnem a za celý rok to tady bude opět. Já vám hádám, kurá se jde ten 18. Co to je? New's Day! Bolest. A tady potřebujeme udělat rytmitu.